Pojďme, ještě jsme u důvěry vládě. Pan premiér teď vyzývá k optimismu, je to jeho oblíbené slovo teď v poslední době v té komunikaci směrem k občanům. Jeho optimistický novoroční, respektive promiňte, vánoční projev, ten všichni známe. Jak silný je váš optimismus, paní předsedkyně, směrem k očekáváním, k inflaci, k vývoji ekonomiky a k těm důležitým věcem? Já myslím, že to vidíme i na těch nejnovějších datech a ta očekávání, optimistická očekávání do budoucna jsou tady na místě. Toho nejhoršího jsme skutečně venku. Zdražování se výrazně zvrátilo, to znamená, že už zpomalilo to tempo výrazně. Když bychom odečetli vliv úsporného tarifu, tak vlastně ten vliv inflace je 4,2%, což už se blíží tomu cíli, který je mezi 2 až 3% v tomto roce. Věřím, že jich skutečně dosáhneme, že také porostou reálné mzdy. Jak je vidět, tak i na tržbách se projevuje, že lidé více utrácejí, to znamená, i oni jsou optimističtější. Všechny byly Vánoce, ten ekonomický ještě vývoj může být úplně jiný a čekáme na to lednové přeceňování. Ale přece jenom právě i ten celkový vývoj, kdy ekonomika by měla růst a měla by se konečně nakopnout, a tak hovoří vlastně ve prospěch toho optimismu a naděje do budoucna. A přestože se opozice snaží neustále jen strašit, ať už pan Andrej Babiš ve svém novoročním projevu nebo další politici hnutí ANO, tak vidíme, že ty černé věštby se většinou nevyplní, ať už se to týkalo cen pohonných hmot, toho, že se neobejdeme bez plynu, ropy z Ruska, že se nedodrží schodek státního rozpočtu minulého roku. Tam se teda Alena Schillerová sekla takovým způsobem, že to snad je i u ní neobvyklé. Takže já myslím, že v tomhletom směru ukazuje, že za nás hovoří fakta, ne emoce. Nechci mluvit za paní Schillerovou, ona dál, když se bavíme podrobně o tom rozpočtu, říká, že tam některé věci nebyly započítávány správně, ale to je na další debatu. 470 miliard korun, říkám, nechci mluvit za paní Schillerovou ani obhajovat. Pane Modrátku, skončila ta velká drahota, chudnutí, budeme se mít dobře, na místě optimismus a nepomohl by nám všem, protože ekonomika, bo ekonomie není tvrdá věda, není to účetnictví a dopadají tam emoce i naladění obyvatelstva. Je to psychologie, já s vámi naprosto souhlasím, ale zrovna Andrej Babiš v tom svém projevu na začátku ledna říkal jenom čísla. V podstatě jenom čísla. A já nevím, z čeho vychází koalice, že se teďka všechno zlomí a už to bude jenom dobré, když teprve přichází důsledky daňového balíčku. Když v podstatě ano, mohli nám klesnout ceny energie konečně, ale místo toho regulovanou složku elektrické energie navýšili na 70% a zatímco ta silová teda klesá na trzích bez ohledu na činnost vlády České republiky, tak teda se nám zase dorovná a pro řadu domácností to problém bude. A jenom prosím vás, dobře, ty čísla, že se zlepšují, ale z jaké základny? Z té vyšší. Reálně se nám tady nakumulovalo nějakých 30%. O 30% se navýšily ceny. Každý, kdo měl uspořenou 1000 korun, tak přišel o 300. A neexistuje finanční nástroj, který by se to kompenzovali. Není žádný terminovaný vklad s úrokem 30%. Reálně lidi přišli o peníze. Reálně schudli. Snížila se životní úroveň. A nezdílím s vámi ten optimismus, že teď už to bude všecko dobré. Teď se maximálně to může trochu lepšit. Ale i tak jsem někdy viděl predikce, že na tu úroveň, kde jsme byli, se dostaneme v roce 2026. Takže v době našeho vládnutí za mnou chodili velvyslanci jiných zemí a blahopřáli mi. My jsme přeskočili v životní úrovni Itálii, Španělsko. A teď, a měl pravdu Miloš Zeman, zaostáváme. Zaostáváme a ti ostatní nečekají v zastávce a pokračují dál. A problém jsou mimo jiné třeba zahraniční investice, kdy u nás teď v poslední době byla nějaká zásadní zahraniční investice. Běžte, jestli si myslíte, že to u nás je super, já vždycky na to řeknu, tak se běžte podívat do Polska. Všechny ty velké firmy, co mohly, tak postavili fabriky v Polsku. Tajvan staví čipy v Drážďanech. Asi o tom se nebudeme bavit, ale Děkuju. Velké investice jdou i do Maďarska, na Slovensku, zejména v souvislosti s elektromobilitou. Paní předsedkyně, konsolidační balíček teprve nabíhá, lidé teprve možná často zjistí, pokud nesledují politiku detailně, co všechno se událo, jaký to má dopad na jejich rozpočet. Já přidám ještě čísla statistického úřadu. Průmysl pořád stagnuje. Průmysl páteř české ekonomiky neroste. Není na ten optimismus přece jenom brzo,
nepřijde velké zklamání? TOP 09 také přišla se svým plánem, jak zrychlit Česko. Česko musí zrychlit a několik konkrétních kroků řešení k tam nabízíme. My jsme samozřejmě, co se týče průmyslu, velmi energeticky náročnou ekonomikou a postupně dochází k tomu, abychom hledali tady v této oblasti opatření, byly opatření zaváděna, která budou tuto energetickou náročnost snižovat. Všechny tyto jevy a to, že jsme velmi průmyslovou zemí, samozřejmě se v tom promítá. Také jsme hodně namázáni na Německo, ale nebudeme se na to vymlouvat. My zkrátka děláme ty kroky k tomu, abychom nadále, nebo respektive, aby ten optimismus byl na místě, abychom rostli. Jedním z těch, řekl bych, klíčovým faktorem, který tady hraje roli, je samozřejmě nízká nezaměstnanost, který je na jednu stranu velmi dobrou zprávou, protože lidé, kteří chtějí pracovat, tak práci mají a pokud chtějí změnit práci, tak zkrátka je tady dost nabídek. Ale znamená to také, že právě ti investoři hledají místa, kde třeba naleznou snáze pracovní sílu a tu u nás hledají těžce. Takže i tohle řešíme. Je tady pořád rezervoár pracovních sil. Myslím si, že je na místě zmínit, že se snažíme lépe vlastně zflexibilnit trh práce, aby třeba ženy, které mají malé děti, se vracely na pracovní trh, aby pro ně to nebyla jenom teoretická volba, ale reálná možnost se vrátit. Zmínila se dlouhodobé plány změny legislativy v oblasti pracovního práva, změny v oblasti struktury ekonomiky. Nicméně já jsem se ptala na to, jestli nepřijde krátkodobě to velké zklamání. Lidé zjistí, kolik jim ubylo z výplaty, co musí všechno zaplatit, přijdou nové složenky za energie. Nebojíte se toho, že prostě ten optimismus je předčasný? Víte, my jsme ty finance zdědili v opravdu tristním stavu a s tristním trendem. A mimochodem, inflace se začala právě zvyšovat rapidně už za vlády Andreje Babiše. Pak se k tomu přidala energetická krize, která opět nastartována ještě za vládnutí Andreje Babiše krachem Bohemia Energy prostě akcelerovala následně válkou na Ukrajině. Takže celá řada těchto věcí se zkrátka projevovalo už v delším čase. Samozřejmě máme tady také postcovidové jevy v ekonomice a podobně. Takže nelze čekat, že se to dá zlepšit z měsíce na měsíc, ale teď už jsme opravdu na té cestě k tomu zlepšení. Všichni to pocítí a já věřím tomu, že tady příští rok si to takto zhodnotíme a že bude muset i opozice uznat, že jsme nepredikovali něco, co je nemožné, ale realitu. Dovolte mi ještě jednu velmi detailní otázku, ale vy jste si na té tiskové konferenci v květnu vzala za své, a to je nulové DPH na knihy. Vy jste řekli, vy jste to jmenovitě konkrétně řekla, děláme to pro vás, je to dobrý krok, 0% DPH na knihy. Knihkupci řekli, nezlevníme a knihy opravdu až na pár výjimek nezlevnili. Nejste zklamaná? A tam nebylo. Nebylo to špatné očekávání směrem k tomu trhu? To je špatné očekávání toho zlevnění. Podle mě tam je důležité si uvědomit, v jaké situaci byl ten trh předtím a opravdu by hrozilo rapidní zvýšení těch cen. Takže tady to, že se nedochází třeba k snížení, velkému snížení, je udržení těch cen v cenové hladiny u knih na té úrovni předchozí, protože by měl obrovské problémy. A to říkají všichni, kteří se tomu tržnímu. Takže jste spokojená, jak to dopadlo? Průmyslu věnují. Za mě je cíl splněn, a totiž stabilizovat právě tento sektor, ale hlavně tímto říkáme, že se podaří udržet třeba i takové, nebo vydávat i nadále takové tituly, na které by pak už zkrátka neměli nakladatelé, jako jsou odborné knihy, některé tituly, které jsou spíše nízkonákladové. A v tomto směru já si myslím, že je to cílem, abychom měli vzdělanou společnost, tak potřebujeme i takovéto tituly podpořit. Děkuji, pane Modráčku, zazněli tady výtky od paní předsedkyně směrem k minulé vládě, ve které hrál velkou roli hnutí ANO. Pojďte na to prosím reagovat. No já jenom velice stručně. Byla to právě ta minulá vláda, která v listopadu a v prosinci toho posledního roku, co vládla v roce 2021, dala na nulu DPH a tím výrazně protiinflačně zapůsobila. Já bych se chtěl zeptat, co teda udělala tahle, co tahle vláda reálně udělala, proto, aby se ta situace teda zlepšovala. Vy všechno vysedíte. Říkáte, že už se to snad bude zlepšovat. A říkám, každá průměrná úřednická vláda by udělala víc než tahle, která je ryze politická a řeší si úplně věci, které řešit nemá. Tak, dovolím dobře, já nemusím mluvit dlouze, já vám prostě říkám takhle, jak to je. Dovolím, na to nulové DPH se dovolím reagovat, co se týče potraviny. A snad se tady shodneme na tom, že je potřeba financovat služby státu. To znamená, že na ně také musíme někde vybrat. A pokud bychom nechali dlouhodobě DPH i na potraviny na nule, jako to třeba dělají jiné státy, a pak museli vrátit zpátky, tak bychom naopak způsobili ten proinflační tlak. To znamená, že bychom to jenom odložili v čase. Nic jiného. Proto jsme to také velmi rychle
ale tady toto opatření neděláte vůbec. Ne, to není pravda, to není žádná pravda, protože my jsme měli doporučení od opozice třeba zastropovávat ceny pohonných hmot jako v Maďarsku. Víme, jak to dopadlo v Maďarsku a víme, kde máme dneska ceny pohonných hmot. To znamená, někdy funguje mnohem lépe to, že vyvíjíme i tlak na ty prodejce, jako i v případě cen potravin. Vidíme, že ceny potravin klesají, i když ještě na konci roku minulé hrozily, jak budou zvyšovány tyto ceny. Takže já myslím, že ta realita nám dává za pravdu, že ty kroky, které činíme, jsou správné. Dávají nám za pravdu také agentury, které určují rating jednotlivých zemí, kde si stojíme velmi dobře. A to je také důležitá zpráva mimochodem i pro ty investory. Tak na druhou stranu slyšíme i negativní zprávy. Já vás uvedu zpátky do reality. Jo? V době, kdy to ty lidi a ty firmy potřebovali nejvíc, tak jste ty pohonné hmoty nechali být a opravdu jsme ztráceli konkurenceschopnost. Měli jsme je. Ceny energii jste neudělali nic. Dokonce ještě v srpnu tvrdil premiér, že zastropování nepřichází do úvahu, že to je populistické řešení, aby hned 2. září nebo kolikátého se zavedly stropy. My jsme říkali už únoru 2022, dejte věcně směrované ceny, udělejte to na 15 stech. Místo toho jste přišli po 3/4 roce s 6 000. To nic? Úplně jiná. Zatímco Slovák platí těch 1500, my platíme 6 000. Zatímco Polák měl o 10 korun levnější pohonné hmoty, naše podniky to nebyly. Tady jde o tu konkurenceschopnost. My se pohybujeme na jednotném evropském trhu a to působení vaší vlády na ty podniky je zdrcující. Prostě ty firmy opravdu loni skončilo rekordní počet živnostníků, to jenom tak na okraj, jestli to nevíte, ale místo, aby jsme se bavili o tom, co se děje v Liberty, co se děje ve sklárnách, tady přicházíte s teoriemi o euru, pro které teď opravdu není čas a prostor. K tomu se za chvíli dostaneme, poslední reakce, paní předsedkyně. Možná to nic mělo název úsporný tarif, to nic mělo také název odpuštění poplatku za POZE. To znamená, není pravda, že jsme nedělali vůbec nic. Vy teď kritizujete, že to vracíme zpátky. A to samé byste kritizovali v případě, kdybychom tak učinili s DPH a podobné nástroje, ale na jednom se asi shodneme, že stát z něčeho ty služby, které poskytuje svým občanům, financovat musí. Někde ty daně vybírat. Já teda jenom budu reagovat, nejenom, že to vracíte zpátky. Vy ty poplatky POZE ještě proti tomu předchozímu vztahu navyšujete. A co vám vyčítáme, že jste ani neskusili, že by se to platilo z evropských peněz. Odkazem na směrnici, která ještě neplatí, mohli jste čerpat 38 miliard. Ani jste to neskusili. Radši to rovnou vytáhnete z lidí. Tento rok vytáhnete z lidí a z podniků 61 miliard. Mělo to být 65, je to o něco méně, protože tady nějaká podpora některých vybraných podniků bude. Bylo to velké téma i tady v partii několik měsíců, několik týdnů. To nejjednodušší cestou vytáhneme to z lidí. Jo, to říkali jste, že bude šetřit stát, máte navýšení provozních nákladů. Ještě na té bombastické tiskové konferenci jste slibovali, že 6 miliard uspoříte, nebo že bude 6%, je to 2,5 navíc. Žádná agenda se nerušila, žádné úřady se nerušily. Ale ruší. A propouštějí se také ty množství zaměstnanců, které jste nabrali za vašeho vládnutí, ale vy už jste úplně zapomněli, jak jste se tady chovali k veřejným financím, když jste byli ve vládě. No, a jak to skritizovali i mnohé nezávislé instituce jako nejvyšší kontrolní úřad, co se týče vašeho dotování za covidu, které z drtivé většiny nemělo s covidovými opatřeními vůbec nic společného. Takže my si hryže nechty Patrik na Hernandezovou obrazovky, protože to je legenda, co nás přestane. Stokrát opakovaná lež. Nebude pravda. No a zkusme se vyhnout té demagogii. Vy byste rádi stokrát opakovali tu lež, ale já tady v tomhle uvádím jenom fakta, která uváděly i instituce zcela nezávislé na mě a na komkoliv jiném, to si můžete pověřit. Za tři roky zadlužit to 1000 miliard. Prostě jste tu zemi velmi to trendu a nám jste ji předali. Děkuji paní předsedkyně, děkuji pane předsedo. Zadlužujete rozpočet. Debata je a velmi. Ještě tím argumentujete. Já si myslím, že je lepší se bavit opravdu jedním fakticky. Dechem ještě víc rozhazovat a méně vybírat. Tak. Debata je velmi emotivní. Ale jako vyčítáte to, že teda musí čerpat například evropské peníze, to není rozhazování. To jenom abyste něco začali dělat. Tak děkuji vám mnohokrát. V debatě o ekonomice, jestli skončila ta drahota, chudnutí, budeme pokračovat.